úplně největší paralýzu mám samozřejmě u svých osobních věcí a v soukromém životě. Tam to je prostě vždycky vlastně nejtěžší, no. Tvůrkyně erotických pomůcek Bookdaddu Anička Marašová už dokázala ze své komfortní zóny vystoupit. Intimita je pro mě hodně důležitá a myslím si, že by měla být hodně otevřená a vlastně přirozená, ale zároveň zůstat intimní. Jak moc je ale její odvaha jedinečná v kontrastu s naším okolím? Já to samozřejmě už nejsem schopná úplně ze své pozice posoudit, protože pro mě už se to stalo tak běžnou věcí. Přijde jako pošťák nebo kdokoliv je a zrovna mám v ruce ten vibrátor, otevřu mu. Společnost dívá na netradiční přístupy a otevřenost. Jsem dělala jeden výzkum, ale ten byl jako k diplomce a to bylo po mailu, že mi vyplňovali ty lidi dotazníky, což bylo teda zábavný, ale že bych si dělala nějaký jako cílený výzkum, někde třeba v tramvaji nebo v metru, tak to jsem fakt nedělala. Ale můžeme to zkusit. Hádejte třikrát, jak to dopadlo. Já si myslím, že to, že obecně lidi zajímá, ty lidi jsou třeba zvědaví a začnou se culit, tak je to vlastně příjemný. Samozřejmě záleží, v jaké situaci jsou. Chápu, že v metru, i když je to zajímá, tak se to třeba úplně nechce jako o tom otevřeně mluvit. Samozřejmě jsou i určitě lidi, kteří to může naštvat, ale to už vlastně asi není náš problém, no. Proč jsi přijela pozvání do Štrudlu? Nevím, co říct, teď mám rozhodovací paralýzu. Ne, mě to přišlo hrozně hezký, že můžu být součástí něčeho takového. Tak se na ten Štrudl těším.